Běží. České republiky s těmi duhovými proužky znamenajícími, že je to bývalý mistr světa, úřadující vícemistr světa a aktuálně vítěz českého poháru na Zoravě, Jarda Kulhavý. Útok v posledním kole a nakonec suverénní dojezd na první pozici do cíle. Druhé místo pro Jana Škarnicla, který tady projel po levé a pravé ruce poslední zatáčky. Tohle to je Jan Škarnicl, třetí muž mistrovství Evropy z roku 2014. Držel celou dobu tempo Jaroslava Kulhavého a Ondřej Cink, kterého už také vidíme a kterého vám přinášíme do posledních desítek metrů. Přátelé, a tady bych poprosil také o speciální aplaus, protože tohle je muž, který dnes udělal závod. Udělal to velmi zajímavé tím, že to napálil od začátku, potom si odsouval, ale nakonec krásné třetí místo a Ondřej Cink. Trojice Jaroslav Kulhavý, Jan Škarnicl a Ondřej Cink v kategorii muži elite i v absolutním pořadí na prvním, druhém a třetím místě. Vyhlašovat budeme ale prvních pět závodníků a my zároveň budeme sledovat ten souboj o první a druhé místo. Vyhlášení nejlepší kandidát dnešního závodu.
bajkerka Adam Krasokol Velkeš, Aneta Nebeta. Pan starosta jako první, ceny pro první, druhé a kategorie 15 a 16 let, ve které dostáváme se ale mezi nejlepší talenty. Right now we are continuing with the second category.
mužů, kteří budou teď na stupní vítězů. Třetí místo a dnes odřeci Rybapol. Druhé místo přesně bojoval v dramatickém průběhu záboru Janeš Karnice, Mirta Sprek. Děkujeme.